V sobotu 23. dubna se bude na prostranství před Orlovnou i v areálu památkové rezervace Betlém konat svatojiřský trh. Na první letošní jarmark zatím přislíbilo účast více než 70 prodejců s rozmanitým zbožím, 17 z nich bude prodávat v Hlinsku letos úplně poprvé a návštěvníci se tak mohou těšit na spoustu novinek. Příjemnou atmosféru doladí pan flašinetář, občerstvení je zajištěno a vstup bude samozřejmě zdarma. Jaro v letošním roce už pomalu přichází a tak vás možná potěší hned několik stánků s nabídkou letníček i trvalek, sadby zeleniny, sazenic ovocných keřů i stromků. Tentokrát vás čeká obrovský výběr šitých, pletených a háčkovaných výrobků pro děti i pro dospělé. Můžete se těšit na látkové kabelky, batohy, jarní čepice, čepice pletené a háčkované, nákrčníky, klobouky, šátky, batikované oděvy, ponožky vlastní výroby, tašky, pouzdra, dětský bytový textil, dětské oděvy, povlečení a také nově na recyklované oděvy a oděvní doplňky a mnoho dalších textilních výrobků, jako jsou zástěry, chňapky, ubrusy, tašky, dětské věci, sáčky na zeleninu, pexesa pro děti nebo veselé brindáky. Na trzích najdete i velký výběr šperků z různých materiálů, hračky, minerály a doplňky z nich a dále také mnoho předmětů pro útulný domov. Jmenujme alespoň svíčky, svícny, mýdla, dekorace, doplňky z pediku, polštářky nebo dekorace do interiéru i na okna nebo za dveře. Keramické výrobky a kožená galanterie tu také budou mít zastoupení. Na svatojiřském trhu naleznete v poslední době velmi poptávané bezlepkové výrobky, pečivo, čaje, kávu, koření a cukrovinky. Občerstvit se můžete hned u několika stánků, které budou nabízet lívanečky, tyrolské speciality, vařenou kukuřici, párek v rohlíku nebo bramborák a čeká vás i velký výběr nealkonápojů, čaj, káva, horká medovina a další. A když už zmiňujeme medovinu, na jarmarku můžete potkat hned několik místních včelařů s nabídkou medu, voňavých svíček, propolisu i dalších včelích produktů nebo výrobků z nich. Svatojiřský jarmark můžete navštívit od 9 do 17 hodin a teď už nezbývá nic jiného, než si přát, aby vyšlo počasí.